passa di cuore. Proč brzdíš? Ne, co to tam je? Dobrý. Zase nezlom krček nebo něco takovýho, vole. Jeď! Ale ty už mohl dávno být v prdeli. A ty nemůžu prostě. Nejde. Jeď, jo piče už! Kurva! Co? Proč nedáš blinker, kurva? Ještě si najď! No to jsou retardi, ty vole! Co? Co? Cože? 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 Audinka netrpělivá, no, ale tady bych to asi úplně nedělal. To jsou retardi. Najed si s tím velkým autem pořádně, no. A co nevyvrátíš, no, ty vole. Proč brzdíš? Ty krávo. Bože můj, podřaďte si vy hovada líný, vole, kručte tím volantem trošku. Ale nemusíte jít 40. No, teď se budete přetahovat s tím blbečkem tadyhle vlevo, ty vole. No. Bože můj! Třicet! Třicet!
Zase prstiči, vole, tady, vole, prudič. Jeď! Rapid TSI, vole, neumí to jet do zatáčky, vole. Jeď, jdeme. Co to tam sedí? Kráva. Pražáku, bože můj, rapid, ty vole, jeď, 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 máš tam zleva auta, ty vole, proč ty přejíždíš, ty... Ty seš gripl taky, ty vole! Ty seš strašný! Co to je za piču, ty vole? Nemůžeš rozjet? Prostě další gripl, co tam jede v 60, vole. V Renaultu. Chlape! Do prdele! Jajajaj! Já ty brzdy nechápu, ty vole. Podřad si, vole. Dej si za dvě, za tři. Vy to stejně ani nev... Tu zatáčku ani nevybereš, ty vole, na tý brzdě. Co to je do prdele, tohleto za volcasa. Ženská. A už jeď, jeď. O, diesel. Na začátku. Jako předběhne a bude. A to je... problém, těch... Jako předběhne a bude. Takhle nebo jako ženská a prostě neumí jezdit. Stovka. Máme stovku tady. No, no, 90, no. Závodníci, vole. Tak. Bye bye. Fakt jsou váš? Ty krávo. Dětku. Co tu je? No, nevím, sedí tam. Co tam dělají? Co tam dělají? Co tam dělají? Oni potřebují pomoct? Jo.